vychováváme děti a máme na to jednoduchou strategii. Ty nejzlobivější přijdou tam a nahoru, protože my jsme přímo pod nima, takže máme přehled o tom, co tam děje během noci. Indiánský tábor? Ne, kdo přežije, já přežívám, já jsem ohnivý muž. Nebo děti. No, ty co tady děláš u toho svýho týmu? Radím. No, já radím. No, co? Aby jsme vyhráli, protože máme takovou tradici na táboře, prostě zelení vždycky vyhrávají. Je to tak? Martin vždycky radí. Protože mi Martin vždycky radí, tak už to chápem teď. Ale jinak kreslíme táborový vlajky. Co děláme, Denisy, prosím teďka? Já držím žebřík, to je moje hlavní práce, ale běžíme dráhu takovou štafetový run, kde jsou různý challenge a na každém místě se plní něco jiného. Ty čarodejnice se schovávají tamhle v tom lese, kam půjdeme. Co nás teďka bude čekat? Čarodejnice nám snědly všechno jídlo a my jim ho musíme ukrást. Cože dělaj? Poslouchej zadka. Jo. Tak teď mě řekni, co mají dělat. Co mají dělat? Snaží se ukrýt před čarodejnicema a hledej ingredience. Jo. Hlavou dolů léhést. Umíteš sítě plést? Bohužel jsem se splet. Už... One more drink, one more Bacardi, one more dance at this after party. We still going strong. We so fast like a Ferrari, we get wild like on safari. We still going strong. And all of these good things, all the things. All we need, good things, good things. Máme tady další hru a bude spočívat v tom, že tady mám takhle 8 fotek, který děcka budou muset zkusit co nejlíp napodobit. Těším se na výsledky, myslím si, že to bude pořádná sranda. Una mattina mi sono alzato, oh bella ciao, bella ciao, bella ciao, ciao, ciao. Una mattina mi sono alzato e ho trovato l'imbarazzo.
ciao, bella ciao, bella ciao, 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 partigiano, portami via, che mi sento di morire. E se io muoio da partigiano, oh bella ciao, bella ciao, bella ciao, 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 e se io muoio da partigiano, seppellir e seppellire lassù in montagna. We came on the night, don't worry about a thing, don't worry about a thing, don't worry about a thing, I know it'll be alright, don't worry about a thing, don't worry about a thing, don't worry about a thing. Pirátský zákrok, naučil jsem se to v Egyptě.